Obyvatelé Sudice se šli při kulturní události, kterou zahájil místostarosta obce. Ten všechny přítomné přivítal, ale při této příležitosti poděkoval také místním dárcům krve. Dostanou od obecního úřadu dárkové koše. Na programu však bylo hlavně operetní vystoupení. Umělecká agentura Karla Smolky, budou to solisti opery a operety Slezského divadla v Opavě. Celé představení bylo podpořeno krásnými kostýmy, ale i kulisami. Během operety navíc přítomné ženy byly také obdarovány krásnými květinami. A tak si z tohoto představení odnesli mimo květin také zajímavý zážitek. Ta účast je výborná, mysleli jsme si, že to bude větší, no, ale je to v rámci možností, protože jsou ty akce rozděleny do Rohova, do Sudic a ještě do Polska. Ze Sudic Markéta Jeníková.